Naše první grilování. Ty vole. Ježišimarja. Tak to ne. No, okay. Takže dobrou chuť. No, tak zbytek vevnitř, nějaký. Že jo, ono to nebude tak hrozný. To škrabeme. To je jako brambor. Že jo. To je jasný, holky teď to křivívka. Tý uhlík. No. Jsou spálení takhle v louku. Takže nám nic nespíte.